Dobrý den, přátelé. Přátelé. 333 stříbrných stříkaček stříkalo na mou mámu. Dnes jsme se rozhodli, že budeme číst české vtipy, protože tady byly všechny možné vtipy, tak dnes budeme mluvit česky a číst si vtipy. Super video, já se těším, jak ty, bratře? Jo, já se taky těším, jo, jako, to bude super zážitek tohleto video. Mám tu první vtip, sám si, z policejného protokolu se volá tento vtip. Odcizené zboží vsunula za ňadra, avšak neuspěla, protože vedoucí sledoval její poprsy již od chvíle, když vstoupila do prodejny. To je celé? To je vtip. Evžen, môžem ti povedať takú jednu vec, že mne je zle z tohto. Ja reálne toto nezvládam psychicky ani fyzicky, tieto typy videí ma už týrajú, prosím, zachráňte ma niekto, ďakujem. Rozhovor Čecha a Slováka. Slovák. Mám novú manželku. Betu. Čech. Kolik je Bete? Slovák. Dvakrát, trikrát do týždňa. Čech. Ne, kolik je Bete? Slovák. Však ti vravím. Dvakrát, trikrát do týždňa. Čech. Ne, ja myslím, jak je Beta stará, Slovák. No, horšie ako tá mladá. A veš? Je Bete? Akože je jak Bete? Jak je Beta stará. Jak je Beta stará. Horšie jak tá mladá. Dobrý český vtip. Internet degeneruje lidi? Syn se ptá, tatínku, je pravda, že internet degeneruje lidi? Táta, lol, omaga, jdi spát, gno. To byl taky 2010 vtip. Taky rejčko mixový vtip. Le já se ptám táty. Rejčku. Le táta, lol, omg, trollface. Potkají se kamarádi. Mám strach. Moje žena mi slíbila, že se mnou 30 let nepromluví. To není tak strašné. Já vím, ale dnes toto období končí. Přetvářka. Vrchol přetvářky je přestírat orgazmus při masturbaci. Manželka, miláčku, tak jak ti chutnal dnešní oběd? Manžel, musíš si za každou cenu hledat důvod k hádce. Šoči. Nezle. $2000. Johnny si chtěl užít se svou sekretářkou, ta však měla přítele. Přesto Johnny jedného dne před ní postavil a řekl, dám vám $1000, když mi dopřejete chvilku potěšení. V žádném případě. Budu rychlý, hodím vám peníze na zem, vy se sehnete a než se sbíráte, budu hotov. Počkej, to je celý vtip, ale ty kokos, ten je nějaký dlhý. Ukáž? Ježíš Maria, to ty kým prečítáš? Dívka se na okamžik zamyslela a nakonec řekla, že to je nejprve probere se svým přítelem. Ticho, ty k***o. Můžem čítat? Večer mu vyprávila a ten jí poradil. Řekni si o $2000 a zvedni ty peníze tak rychle, aby nebyl schopen ani si sáhnout, aby ani ti stáhnout. Ale to je písané jeblo, to je jeblý jazyk. Není to jeblo písané. Dívka tedy... Ticho, dívka tedy s návrhem souhlasila. Přítel přes půl hodiny čekal na její telefonát a nakonec pohodně nervózně zavolal sám. Co se kruci děje? Ono to bylo v drobných. Čakal jsem všetko možné v tomto vtipe, ale to bylo zaujímavé. Beží chlap po poušti a nese kolejnici. Běží a najednou potká chlapa, který nese telefonní budku. Chlap z kolejnici se ptá toho s budkou. Na co neseš tu telefonní budku? Chlap s budkou. No to je jednoduchý, když potkám lva, vlezu si do budky, lev na mě nemůže a jsem zachráněný. A na co máš ty tu kolejnici? Chlap s kolejnici. No, to je jednoduchý, já když potkám lva, zahodím kolejnici a uteču. Ne, nechápem. Ale to není tam, že více? Aha, beží chlap po poušti a nese kolejnici, aha. A co to má společné? Já nevím, kam. Táto série by sa mala volať, že čítame nevtipy. Tak názvem toto video. Nemám nic proti tomu, aby šel na pivo. Povídá paní Nováková takhle jednou pod večer manželovi. Jenom chci, abys byl do 8 doma. Tak jo, odpoví radostně pán Novák. Do 8 budu doma a pak půjdu. Časový signál rádia Jerevan. Pip, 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 pip.
Je přesně 12.00. Upozornění pro příslušníky KGB. Neznepokojujte se zmizením malé ručičky. Je skrytá za velkou. Ježiš, to je dobrý. Můžete definovat, kdo je komunista a kdo antikomunista? Jistě, komunista je ten, kdo četl díla Marxe a Lenina, antikomunista je ten, kdo jim porozuměl. Marx byl on velký komunista, Karl Marx. On byl velký prokomunistický myslitel. Muž se ptá v baru atraktivní ženy. Slečno, nechcete se mnou dělat magii? Ona. Jakou? On. Půjdeme ke mně, pak se pomilujeme a vy potom rychle a potichu zmizíte. A oni se smějí, Češkové, to tam vidím. Paní učitelka má zapisovat od pondělí do pátku, kdo chybí. Potom přijde pan ředitel a řekne paní učitelce, aby mu přečetla příjmení, kdo všechno chyběl. Paní učitelka spustí. Malý zajíc vyskočil, velký bobek vytlačil. Čo? Habešine. Ještě dá si to bude slovenčině. Paní učitelka musela zapisovat, že kto chýba. Aha, hej? Ty všetci chýbali. A ona chce, a ten raditeľ chce iba priezviska. A ona počítala priezviska, že veľký, ona je, že čaute ľudia, ahojte, na video like dajte. Muž si sedne v restaurácii a dívá se na menu. V tom přijde krásná servírka a zeptá se. Dobrý den, co vám můžu přinést? Rád bych si dal oběd. A konkrétně na co myslíte? Konkrétně myslím na šukání a teď bych si dal oběd. Manželka říká manželovi, chtěla bych větší prsa, tak si je hlaď záchodovým papírem, odpoví manžel. To pomůže? Asi ano, podívej se, co ti to udělalo s prdelí. Neměl peníze a přemýšlel, jak je získat. V práci se moc nevydělávalo, krást se bál. Nakonec se rozhodl, že bude falšovat peníze. Další dilema bylo, jaké hodnoty. Usoudil, že falšovat 200 koruny by se mu nevyplatilo a 500 koruny se mu zdálo moc. Nakonec vyrobil falešnou 250 korunu. Potom zvažoval, co koupit nejlevnějšího. Nakonec se celý nervózně vydal do trafiky koupit krabičku sirek. Pani v trafice mu prodala sirky a dostal naspátek 3,73 koruny, 3,70 koruny, 30 korunu, 9 korunu a 80. A veš, 80, lebo tak neexistuje. Soudce se ptá obžalovaného. Pane obžalovaný, odehrálo se v loupání, tak jak ho popsala obžaloba? Ne. Ale musím říct, že jejich metoda vůbec není k zahození. Mladá žena v knihovně. Kde najdu knihu o manželském štěstí? Zkuste oddělení pohádek. Mladík se ptá staršího přítele. Řekni mi, jak dlouho trvá, než přinutíš manželku, aby doma byla sticha, pořád si nestěžovala. Jo, kamaráde, to fakt nevím. Jsem ženatý teprve 47 let. Protože tyto vtipy o manželkách jsou také hrozné. Ty kokos, tak to počkej. Aha, tu je normálně, že nějaký obrázok, nějaká konverzácia. Kde seš? Na gindě v čekárně. S frndou? Ne ty vole, s chlebíčkama. Komu se to chcelo fejkovat, ta konverzácia? Frnda. Chřipka. Pane doktore, prosím, řekněte, mám chřipku? Máte prasečí? Prasečí? Ano, pouze prase může zavolat sanitku ve 4 ráno, když má teplotu 37. Kasino prečítaj, to zní dobré, jako on je Casino Royale 002, on je agent Petra Polnišova. Z kasína v Monte Carlo vycházejí dva muži. Jeden v trenýrkách a druhý zcela nahý. Ten nahý povídá tomu v trenýrkách. Člověče, já tě obdivuju, vždycky víš, kdy přestat. Chápeš, lebo ten jeden prejebal všetko a ten druhý len potrenky. A ten nahý mu hovorí, že vždy ví, kdy přestat, lebo si nechal trenky. Chápeš? Haha, tento bol fakt dobrý, dávám mu 10 bodov. Těhotná manželka. Tak jsem byl v loni na Kubě, manželka otěhotněla. Předloni na Kanárech, žena otěhotněla. Rok předtím na Šumavě, zase otěhotněla. A co s tím budeš dělat? Pro jistotu ji letos vezmu s sebou. Snacha volá tchýni. Maminko, když se posere dítě, kdo ho mije a převlíká, otec nebo matka? Tchýně. Samozřejmě, že matka. Dobře, tak přijďte rychle k nám, protože se váš syn ožral tak, že se z toho posral. Ako se ti páčili české vtipy? Které vtipy se ti dá víc páčit? Mě je černý humor.
No jednoznačne čierny humor, lebo ten je fakt dobrý a trefný, ale tieto ostatné vtipy sú proste není pre mňa vtipné. Je ešte nejaká kategória, čo sme nečítali, ľudia, napíšte mi do komentáru. Ďakujem, že ste sledli tohle video. Český bratři, dejte odběr, potřebuju ještě 50 tisíc, abych měl 200, bude to super, vidíme se v Českých Budějovicích, nevidíme, dělám si jenom píču. Dejte odběr, zapněte si zvonek a jako mějte se dobře, jako dovidě, mějte se fanfárově. Nasledanou lidičky. Čaute lidi, ahojte, videa koukejte.